Vítám od dnešního videa. Dnešní video bude o tom, jak hraju se svým nejlepším kámošem. Snažíme se pušnout mýho panáčka na rank 50, maximální rank. Je to můj druhý nejlepší, tak jdeme hrát. Počekáme na hru, to je hrozně otravný. Konečně 10 z 10. Jdeme na to. Nejtěžší se bude Crow s bazem. Asi jo. Jdeme. Hrám. Nebuď NPCčko. Dobrý čistý Dynamite. Skákací. Ty jsi žvu. Jdu ti pomoct. Sigma, já tě zabiju. Jsi mrtvej. To nečekal. Takhle nás dělá, když to nečeká. Doprčit s Crow. No. Doprčit. Ale ne, on mě zabije. Jdu za tebou. Tam je Dynamite, takže já zdrhám. Tak, to zvládám. Vypalo ode mě. Už to hodil pod sebe. Jsem mrtvá. Vezmu ti pavr, jo? Vzal jsem ti aspoň nějaký. Pavni mě. Jdu vzít pavr, jo? To prdele. On to vezme. To zvládnem. Nedělej. Pojď. To dáš. Krása, vyhýbáš se. Když všechny rány vnitř. Au. Jsem mrtvá. Nech mě bejt. Zabijeme. Bazil. Raketě. Ty jsi mrtvej? Druhý místo je taky dobrý. Konečně 41. level. Pojďme se vyzvednout odměnu. A vyzvedneme si, jestli ještě, jo, máme tady spray mode. Dostaneme gemíky. Dávej ready. A jdeme hrát. Konečně. Jdeme hrát. Jdeme. Do prdele. Jsem mrtvá. Je tam trojkovej, nechoď tam, jsou tam dva. A Edgar má už účko skoro. Tak. Dobrý. Ještě, že se přežil. Jdeme. Škoda, že... Ty krásu, tam je takovej Mortis. Potřebuji, aby si sem nalákal Edgara. A já potom po něm skočím. Tam. Neboj, dal jsem se štít. Jdeme, přežijeme. Jdeme do konce. Jdeme. Pardon, jsem trošku nachcípaná. A ne, tam je zase tam Mac. Oh no. Nechceš utíct? Mám tam po něm skočit.
Ale já tam nechci po něm skočit, já se bojím. A já po Mortisovi nejdu. To se bojím až moc. Máme dohromady 6 a on má sám 5. Ty kráso, ne. No a já dám hyper. Já? Já použiju hyper. Krásně. Jdeme. Dobrý. Vyhráli jsme. Konečně. Teď jsme si vyzvedli odměnu na kluba. A vezmu si toto. Máme Kenjiho. Jupi. Let's go. Koho se mám vzít? Já nechci Spajka. Ach jo. Tak mám Spajka, no. Co se dá dělat? A ho nechci Spajka. Tak ještě 5 lidí, pojďte. Lepí. Jdeme. Pojď. Já tě zabiju, Mortisy. No, pojď sem. Jsem mrtvá. To je Mortis. Osmičkový. A teammate 12. Ne, kecám. Jsem zabila jeho teammatea. Co asi dělám? Mrtvej? Co asi? Běhám. Jsem mrtvá. Dobrý, jsme druhý. Druhý místo je dobrý. Já si myslím, že bychom mohli zahrát poslední hru a asi už bychom mohli skončit. Jdeme hrát. Ještě 6. Konečně jdeme hrát. Jdeme. A teďka bude nejtěžší teammate me. My to vyhráme, tohle hru. Já taky. Chceš pomoct?
Pátý místo to nevadí. -6 ty vůbec. Tak já už u dalšího videa se uvidíme, tak zatím čau.